Nacházíme se v Šimonovicích. Mám na krku medaily, já jsem pro Kolbin Baksaco. A jsem zde hostem starostky Šimonovic, paní Leony Vránové. Takhle ono. Já nebudu zakrývat, že se letos známe, takže si týkáme. Za co mám tu medaily? Co to je za medaily? To je medaile na památku. Na památku akce, která se, musím říct, povedla, jedna z akcí rekonstrukce kapličky. Zjistili jsme, že na katastru obce je kaplička z roku 1906 a asi 4 roky jsme se pokoušeli tu kapličku dát do pořádku, byla ve špatném stavu. Podařilo se nám získat dotaci z Ministerstva pro místní rozvoj a kapličku upravit. Takže tady před sebou máš fotku, jak to vypadá nyní. Asi zřejmě máš i fotku, jak to vypadalo předtím. Tak to nemám. Ne, tak ti to ukážu. Tak ty se já tvrdím, že obec je tady od toho, aby dávala do pořádku nejenom věci současného života, ale že ke každé obci a městu patří i kus historie. A když tu historii tady máme a byla tady kaplička, která by opravdu bez zásahu obce s největší pravděpodobností spadla. Bohužel samozřejmě, jak už to ve společnosti bývá, názory jsou různý, takže byly i setkala jsem se s názory, že by to spíš stálo za to přizvat bagr, což mě teda osobně úplně nesedí takovýhle názory, no já říkám, je to kus historie, k té obci to patří, takže jsme ji dali do pořádku. Byla to akce, do které jsme dali i kus sebe. Jo, jsem ráda, že se to podařilo a nakonec v loňském roce jsme ji dokončili a letos na jaře slavnostně vysvětlili. Šimonovice máme 3 místní části. Minkovice, Šimonovice a Rašovka. A k Rašovce patří ještě osada Bystrá. Ale do ní se dostaneš jenom z Hodkovic. To je dobré. takže to je taky jedna z věcí, která asi bude potom do budoucna, až nebude co dělat, až budou v obci hotový chodníky, postavená mateřská školka nebo škola. Až bude všechno tady hotovo, tak pak jednoho dne budeme řešit i právě takovéto věci jako turistické trasy a přístup občanů, protože vem si, že pošťáci, zimní údržba, všechno musí přes Hodkovice. Že to je, ty když tam se nedostaneš, tam musíš jet, že jo, na Záskalí, Hodkovice a směr na Český Dub a před Vlčetínem zahneš a seš v Bystrý. Jo, je to taková odlehlá část a máme tam všeho všude asi 6 obyvatel. Já myslím, že obecně je velmi známá ta část Minkovice, obecně. Ano, ano. Jako to bylo kdysi vězení, je to tak? Ano, patřilo to k Precioze vězení, který teda po revoluci padlo. Já jsem bydlela opodál, takže jsme v noci poslouchali, jak vězňové ramplovali a puste nás svobodu, svobodu revoluce a pak to za chvíli padlo. Ono dřív, jak jsem se dozvěděla od bývalého pana starosty, tak dřív i Precioza jako podnik patřil k nám do obce taky, ale pak zřejmě asi z nějakých důvodů došlo ke změně hranic a Precioza padla pod Liberec. Šimonovice mají pověst jako obce, která se velmi rozrůstá. Lidé zde chtějí bydlet, někde stavět. Jako čím si to vysvětluje, že teda se lidi chtějí? Tady byl státní statek Minkovice, který fungoval na rozsáhlém území. Když padl státní statek, zůstalo mnoho polností ladem. Soukromí lidičky už nešly do zemědělské činnosti, do hospodaření a přišly s žádostí o změnu územního plánu na stavební pozemky. Vzhledem k tomu, že obec tady měla zhruba před 10-12 lety asi 400 obyvatel, tak tehdejší dneska má 1117. Takže tehdy zastupitelstvo rozhodlo o tom, že část těch pozemků, které nebyly zemědělsky využívané,
že budou změnou územního plánu převedeny do stavebních. A byl vlastně i záměr obce umožnit více lidem se sem přistěhovat a tu obec zvětšit. Samozřejmě, pokud možno na nějakou únosnou míru, protože já mám trošičku strach, tak je to vidět dneska, je to trend, je to vidět třeba kolem Prahy, že jo, ty malé obce. Pokud je u velkého města malá obec a má nějaké pozemky stavební, obec má potom hodně co dělat, aby, já tomu říkám, udejchala infrastrukturu, občanskou vybavenost a zázemí pro ty lidi, kteří se sem stěhují. Jo. Ono na jednu stranu je hezký, že se obec zvětší, ty prostory tady jsou pro nárůst obyvatel, ale samozřejmě to na druhé straně přináší ty problémy, kdy zjistíme, nemáme chodník podél hlavní Vinkovický. Jo. Nejezdí sem tak často autobus. Máme 84 školkových dětí. Dětí ve věku 3 až 6 let. Nemáme mateřskou školku. Pak to už jsme řešili spolu, loni dostali jsme ťavku od Liberce, kdy nám v lednu 2015 byla zrušená spádová škola ve Vesci a pak potažmo v Doubí, škola Kaplického. Takže jako řešíme... To je obrovský problém, protože ze dne na den postavit školu nebo zajistit školu, pokud ta vůle ze strany Liberce není, je to problém. Jsou dvě možnosti. Měli jsme teď před dvěma měsíci jednání s vedením radnice Liberecký, kde jsme řešili, jestli jít teda, představila jsem jim návrh, že bychom společně Šimonovice a Liberec mohli jít do vybudování nového pavilonu při současné škole v Doubí. 1 až 9, plnohodnotná škola, 1. až 9. třída. A jenomže spoluúčast, to máš veliký Liberec s tím velkým rozpočtem a malá obec. Já nevím, jestli jsem ti to někdy říkala, v současné době se náš rozpočet pohybuje kolem 10-10,5 milionů a z toho zhruba 2 miliony ročně máme na investice. A když si představíš investice, ale veškerý, že jo? Jo, rozumím. Ty, ať mluvím o tom chodníku, opravě komunikací, že jo, výstavbě veřejného osvětlení. A teď si představ oproti tomu škola. Jak jsem dostala informaci u některých zodpovědných lidiček z magistrátu nebo z kraje, první až pátá třída investice do nové školy zhruba 30 milionů korun. Jo, kde veme obec ze svého rozpočtu a uskuteční takovýhle projekt. Je to průšvih, nejhorší je, že já v tomto případě si neumím tak rychle pomoct, neumíme vymyslet tak rychlé řešení, postavit vlastní školu na zelený louce. Nejdřív tu louku musíš koupit, pak připravit projektovou dokumentaci, územko, stavebko a pak sehnat dotaci, protože bez dotace, z čeho... Jak by obec postavila za 30 milionů novou školu, kde to prostě úvěr zadlužit obec, to už tady jedno v historii bylo, co to bylo za průšvih, že jo. Slyšel jsem o to vypravit, že byly velké dluhy z Šimonovic, ale z toho se nakonec dostali. Z toho jsme se nakonec dostali, no. To je právě to, že tyhle ty, ať už jsou to úvěry, nebo tyhle ty věci je potřeba řešit, s citem opatrně rozvážit, protože rozhodnutí uděláš jednou a obec dovedeš do průšvihu taky jenom jednou. A no, se to zkusím stalo. Zkusím předtím výpku. Jak na to zůstane Šimonovice? Jsou to hasiči? Nebo? V Šimonovicích máme hasiče, ano. Jo, máme jednotku. Hasiče, jak? Já si myslím, že v současné době se do toho opřeli a fungují dobře. Takže spolupráce jsme dobrá, nebo výborná? Spolupráce dobrá. Sice před dvěma rokama byly na kandidáce proti nám, nicméně spolupráce, je to všechno v lidech. A spolupráce teď momentálně je dobrá. Snažíme se vzájemně víc střídit a dobrá. Tady jde o to zase, ať šáhneš do kterýhokoliv oblasti, hasiči,
nemáme hasičskou zbrojnici. Máme jednu starou, do ní se auto nevejde. Takže parkujeme ve starý, říkáme tomu stará bramborárna. Jo. Cisternou koupili jsme od Liberce za 50 tisíc starou cisternou, ale funkční, dobrou. A kluci mají snahu na tom hodně dělat, snaží se to opravovat, snaží se i ty výjezdy zvládnout, když jsou, že, když je potřeba. Ale co auto parkujeme ve starý bramborárně, kde je vlhko, máš tam 15 cm na každé straně, když pak zajíždějí, a to je všechno. Žádný zázemí, nic. Jo. Kde vzít na hasičskou zbrojnici? Ať se podíváš do kterýhokoliv kouta. Vznik obce se datuje do roku 1990. Vznik obce Šimonovice, samostatný obce. Pak bylo to průšvihový období těch 14 let díky tomu úvěru, kdy obec byla zadlužená, a teprve od roku 2010 je tedy, můžu říct, finance v pořádku, ale díky velké výstavbě opravdu jsou velké nároky na tu infrastrukturu, občanskou vybavenost, a tak rychle to zase obec není schopná, i když bych strašně ráda, no, ale jak? Ale konají se nějaký, já nevím, jak je to s kanalizací a tady ty... Kavalda, jo, to se podařilo, na tom jsme pracovali už můj předchůdce. Já jsem nastoupila jako starostka v roce 2006 na podzim. A vlastně tu územní studii na kanalizaci jsem převzala a společně s obcí Dlouhý most a tehdy ještě Jeřmanice a Rádlo jsme připravili projekt Územko stavebko a teď postupně začínáme. Takže od 2011 do 2013 jsme scháněli dotace, podařilo se na ministerstvu zemědělství, takže jsme vlastně postavili první 2 kilometry kanalizace. Páteřní stoku a napojenou jednu stoku do velké rozvojové lokality. Takže jo, zaplať pámbu. Zaplať pámbu. Hřiště, nebylo žádný hřiště. Všechno dotace vlastně, že jo. Sportovní hřiště, neměli jsme tady žádný. Podařila se dotace, takže máme krásné hřiště s umělým povrchem. Pro děcka zdarma, což je důležitý prvek, jsem ráda, že zastupitelstvo jsme se na tom shodli, protože víš, jak je to dneska, že jo, děti sedějí u počítače, no, tak aspoň trošičku je dostat ven zasportovat a to, takže i jsme udělali malý dětský hřiště, takže říkám postupně, každý rok něco, no, a vlastně všechno víceméně, všechny ty větší akce investiční z dotací, protože z vlastních peněz je to složitý. Teď třeba stavíme z vlastních peněz komunikaci, jenom, když ty to znáš dobře, 527 metrů za 3,2 milionu. No. A ty máš ročně 2 miliony volných peněz. No, tak. A opravíš tady a už na tebe vlastně zase křičí z druhé části obce. Jak to, že těm tady v Šimonovicích a u nás na Rošovce na nás kašlete, že jo? No, takže musíš prostě nějak tak mezi ty tři místní části vždycky přiměřeně se snažit. Jednou uděláme silnici tam, po druhý opravíme tam, po třetí v této části. Něco do kultury, něco na sportovní aktivity. No. A na podzim kandiduje do senátu? Mhm. Myslíš, z pohledu Šimonovic nebo tvýho názoru, má senát vůbec smysl? To je otázka, že jo? No, to je otázka. To je otázka. Takhle, já si myslím, že pokud tam budou rozumní lidi, tak má smysl. Ono, respektive takhle, pro nás, pro malé obce, víš, jak to je, seš tady od rána do večera a máš hodně práce v rámci já nevím, samotný obce, kdy máš na triku všechno, od výkonu státní správy, samosprávy, kdy řešíš vyjádření ke stavbám, dávám vyjádření, rozhodnutí napojení na komunikace, řešíš problémy sousedů, řešíš pozemky, řešíš tamhle utekli psi, zakousli slepice, že jo, řešíš, tamhle investor dělá překládku, tak vysokého napětí, jo, řešíš stavební věci, věci občanů, všechno možné, takže máš hlavu plnou a víceméně
politiku úplně nahoře, sleduješ jenom v tom smyslu, kdy si řekneš, Ježíš, co nám to zase uložili za nesmyslnou věc. A jenom si tady pak s kolegyněma říkáme vedle do prčic datovky. Ano, úžasná věc. Tady jsme měli knihu, tam jsme si přesně napsali, kdy přišel jaký dopis, kdy odešel to. Teď přišlo to datovkou, ono se to za 3 měsíce smaže. Když si to náhodou nebo fotíme, nebo jo, a nezaložíme do šanonu, jako k čemu to je. Různý ty registry, narážíme každou chvíli na registry, nefunguje to. Vemte si, dřív se přišla paní přihlásit k trvalému pobytu. Jo? Ty vzal si malou žlutou kartičku a vypsal si, zaevidoval si, dobrý. Dneska musíš do registru. Teď kolikrát přijdou lidi ze zaměstnání na poslední chvíli, 5 hodin před zavíračkou, a teď rozjedeš, rozklikneš registr, nejde se, ten registr nefunguje, spadne ti. Zkouší to kolegyně po druhý, po třetí, po 15 hodině se omluví, řekne, bohužel registr dneska nefunguje, musí prozvonit na helpdesku, jestli, co je za problém, víte, nezlobte se, musíte přijít jindy. Tak zas občan musí přijít jindy. Jo? A je to takhle u spousty agendy, na který narážíme. Teď zase minulý týden jsme něco řešili s katastrem a já už začínám, aspoň to tuším, takže těch 9 let, co tady jsem, tak vidím, že těch papírů a té agendy se na nás valí pořád víc a víc. A trošku mě to i štve, protože člověk nezvládne tu samotnou práci, kterou by rád, tu reálnou, tu fyzickou, která je vidět a která je pro lidi. Jo, a babráme se tady se spoustou papíru, podívej se, jak to teď tady u mě vypadá, já už nevím, kam s těma papírama. Já se omlouvám, teď se omlouvám. Takže pokud by byl někdo, a protože já vím, že ty seš ten člověk, který je stejného názoru, proto se taky známe, proto se taky kamarádíme, protože vím, že ty seš podobného názoru, podobného ražení, takže pokud by člověk, jako seš ty, dostal se nahoru, tak budu jedině ráda, protože oni i ty nahoře tam musí vědět, jak to funguje dole. Já mám někdy pocit, že ty nahoře lidi, že to nejsou lidičky, který dělali jedni někdy taky starostu na malý obci nebo na městě. Že to jsou lidi, kteří jsou odtržený od reality. No, teď se, jsem zvlášť, omlouvám se. Já se červám za tu chválu. A díky za podporu. Díky. Jasně, děkuju.